Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Ti, co se dívali na moje streamy, poslední dva dny byly 13. a 14. 4., tak o této bitvě již vědí, že ji budu vydávat, každopádně ti, co ne. Tak toto je prosím pěkně má 27. Rasseiniai a už asi nevím, 7. 8. Rasseiniai na mém kanále. Tentokrát to je s VG tankem sedmičkovým medium lightem, též z Drákula. Jsem v chatě s Kubou, který taky řídí Drákulu a vidíte, že jsme se tady hnedka rozjeli jako úplně autisti doprostřed nepřátelských řad. No, LTTBčko udělal to samý, nicméně tady potkal naši zlobu a skapalo nad výdělkem. Každý jsme dostali jednu ránu a LTTBčko zhynulo celý. No, já jsem ho dokončil, to byl můj první kill. A tady teďka budu chvilku operovat pomocí mé výborné deprese děla, která je 10 stupňů. Nicméně tento můj plán mi přikazal tady Tigr, který se tady na mě vyřítil a bohužel mi dal ránu. Nicméně já jsem mu stihl ujet sem, on pro mě šťastně misnul a opět teďka pomocí deprese jsem mohl trefit to AMX-ko. Teďka jsem na velmi dobré pozici, jsem na vyvýšenině, mám stroj, ten skok tam, mám stroj s depresí a dal jsem si tam jenom, zabil jsem tam tu testu jedničku hečkem na prdel. No a nyní tady pozoruju prostředí kolem. A nyní je minuta a půl hry pryč a už je to 3v5 a teďka jsem na Discordu říkal, že tohle už není vin. Kuba řekl, pohoda. Tak řekl, OK, OK. Tak, Tigr. Dal jsem mu ránu, škoda, že jsem si ho nerolnul, ovšem, no škoda. Bylo to štěstí v neštěstí, on je dingnul. Takže já jsem pořád na tom stejném počtu HPček, na jakým jsem sem přijel, zabil jsem to Drákulu. No a ten Tigr teďka na mě čumí, takže já si zbytečně nepojedu pro ránu vodněj. Tady jsem zkoušel najít ránu na tu 34, bohužel jsem jí cinkl ze zadu do věže. Tady jsem si goldem zabil do střechy toho Tigra, protože jsem ho potřeboval zabít. A goldem do té střechy jsem tak nějak doufal, že to projde. Špic tady na ránu, najel si tady, nevím, co jsem myslel, chlapec, vůbec nevím, absolutně netuším. Každopádně to už byl můj pátý kill a vidíte, že ta hra, nebo že to video má 2,5 minuty a ta hra už je skoro u konce, že ta hra byla fakt rychlá. AMX se mi tady dal ráno při přejezdu přes ten most. No a teďka, až jsem si uvědomil, že mám 5 killů, takže tohle nebylo žádný vyžran nebo tak. Jak si zabiju to AMXko, v pohodě, opět přes využitím mé skvělé deprese a teďka dám ránu do té 34. A nyní jsem přemýšlel, jestli si mám nechat jí nastřelit od toho Tigra. Řekl jsem si, že ne, že jí dám ránu. Naštěstí pro mě jsem jí misnul, takže jí ten Tigr trefil, nerolnul jí a já jsem si mohl dokončit ten 7. kill. Takže co se týče medailí, je tady Ace, High Caliber válečník, Ranger, pak tam byl spojenec, Rasseiniai a ještě něco, nějaká ptákovina. 4000 damage, skoro 16 base expu a má 27. Rasseiniai. Kombinovanýho damage jsem měl něco kolem 4000. Takže to by byla tato bitva s Drákulou. Drákula je jeden z tanků, s kterým to jde udělat. Díky té pohyblivosti máte dost šancí se právě dostat k těm cílům, který mají málo HPček. A jak vidíte, tak můžete s ním i potahat bitvu. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Uprostřed tohoto videa máte tlačítko odebírat, aby vám neuniklo další videa z mé tvorby. A kolem máte odkazy na 3 další videa, kde jsem dal právě 7 killů, které již na tomto kanálu jsou. Můžete se na ně také podívat. Jo, já jsem Xero, moc krát vám děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.